Ten, kdo pak se nás přišel podívat, musím se vás natočit. No já nevím, já jsem zlobil hodně. Veď s náma. Já nebalíček. Myslíte, jestli tam jdu? Určitě. Když tak se k tomu odvedem. No tak to zkus. Umíš básničku? No ale básničky, ty už jsme si zapomněli všechny. Ne, Možná tak nějakou. skákal pes Povím přes, nějakou. přes oves. No. Skákal pes přes oves, přes zelenou louku, šel za ním myslivec, péro na klobouku. A dál už nevím, ale. Tak rozpověš něco na Jsem ženská, ta taky zlá, tak věc na jednou. Díky. Tady ještě něco. Padají, ty jsou veliký. Co? Tady něco. Tady máme něco pro vás. Děkujeme. Jo, díky. Naschledanou. Mějte se. Ty máš bráku. Ten se bojí vás. Tak to povinně, ať vyleze. Máte pěkný. Já myslím, že Já to mu nechtěl řeknu.